Čau lidi, já se vám uměl prvního dílu z týhle hry. Ještě ani nevíte, jaká je to hra, protože to překvápko. Takže za 5, 4, 3, 2, 1. A už asi možná víte, jaká je to hra. A 5, 4, 3, 2, 1. A už je to tady. Už je to tady. Takže... Kdo tohle hru zná, napíše do komentářů, že ji zná. Jde tady jenom o tuhle hru. No, chtýpal jsem, super, dobře. Tak jo, musím se s tím nějak smířit, že jsem chcípla. To není fér, lidi. Ale já tak jo, tak když ona chcípa, tak já taky. Cože, lidi, mě se tak seká, že... Okej, nechtýpla jsem, dobrý. Lidi, je dobrý, že já jsem na straně, takže... Tak, pohoda. Takže tohle to přeběhnem. 1, 2, tak nic. 1, 2, teda ne. Okej. Ne, já jsem chcípla. Ne, mě to urazilo kybuli. Tak, máme to, jsme v cíli, vstával, super. Tak brala teda. Hledám, že bude zase nějaká mapa, kterou už jsem měla. Protože už to hraju nějakou dobu. Že hraju nějakou blbou mapu. Ne, 3D se, ježiši. Je, tuto mapu jsem ještě naštěstí neměla, no tak to je štěstí. Aha. Tomu nerozumím moc, jako. Takže já nesmím mít, když... Jo, já nesmím mít, když to... Nesmíš jít? Když... On je tady můj brácha, takže... Já můžu jít jenom takhle, lidi. Jo, takže... Tak... Já můžu jenom jít, když to... Jo, už to chápu, já můžu jenom jít, když... Jo. Jenom když je to zavřený. Takže, jo. Kdyby mi to prostě ustřelilo kebule, lidi. To by bylo... Fakt hustý. Takže teď můžu jít, tak můžu. Super, jen aby mi to neustřelilo kebule. Ten modrásek, ten už je v cíle. Tak, já už to mám. Ne, ona mi to ustřelila palici, lidi. Ona mi to ustřelila palici. What the fuck? Lidi, ona mi to ustřelila. Cože, ten modrák se dostal do cíle. Já ho zabiju. Omg. Lidi se mnou hraje nějaký Nějaký omg se mnou, omg. Protože lidi, co je to omg? A dobře, že nám to dá znamení, jakože se to začne Lidi mi to ustřelou palici? What the fuck? Tak, pěkně. Mě ustřelou palici. Jinak by mě to tu palici Já jsem jako fakt chcípla. To nemá ně přeběhnu. Ani mě zřejmě jako ustřelilo kebole, lidi. To fakt. Jako. Jo. Cože, oni jsou dál než já, lidi. To počkat, no. Tak milovnice koně není moc teda dobrá. Ta... Ně... Já nejsem v tomhle moc dobrá, teda. Fuck, ne. Tady jenom přeložím. Můj brácha si pohledal nějaký kravenky. Tak. Ah. Ještě po...
Štářek miniaturní. Tak koníkovej, známo, že jo? Koníkovej. Šeši, já to kašlu. Uvěříš, že mi to tu kebuli neustřel. Fajn. Lidi. Bum. Ustřelil mi to kebuli. Pohoda. Mě to ustřelí kebuli, samozřejmě, že jo. Známo. Milovníci koní, že jo. Drží to? Drží to po plecinu? What the fuck? To nejde. Lidi, to fakt, fakt. Jo, dobrý, jde. OK. To dám. Lidi, to dám. Jo. Yes, lidi, jdu. Jsem první. Hehehehe. Tak ty budu určitě hrát zase s nějakým modráskem třeba. Nebo zelenáskem. Růžováčkem. Já jsem červenáček. Před chvilkou jsem byla růžová.